Další věc, která vám může zničit výšťku, je přetržený řetěz. My si ukážeme, jak to opravit. Odstraním tenhle poškozený článek řetězu a místo něj tam dám novou spojku. Spojka má směr, takže ji musíme správně nasadit. Na každou stranu řetězu dám jednu část spojky a přiložím to k sobě. Odjistím přehazovačku, spojku posunu na horní stranu řetězu a tahem zacvaknu. Mám hotovo, můžu vyrazit. Multikli s nýtovačem a spojku řetězu vždycky sebou. Jak vidíte, oprava je jednoduchá, zvládnete to sami.